Takže, čau ty lidi, dneska tady máme mojí sérii part 2. Udělal jsem si sezónu 2 a 3, tak jak jsme měli, pamatujete, jedničku, tady se přesouváme už na 2. Jdeme na to. Začínáme dílem 5, je tady orbitná kamera. Kdybyste si chtěli najít originální, tak to je to v epizodě 17. No, to vypočítaný všechno. Díl 6 přišel Titan kameraman prostě. Díl 7 tak rozpálil jádrem vlastně toho typka tady. Já jsem chtěl udělat, že tleská, ale spíš to vypadá, že by ukazovalo Absolute Cinema. Takže jako kdyby byla to Absolute Cinema. A díl 8. Tady jak prostě v podstatě ztrátil rukou jak sérii. Speciální scéna, ano, není to kanonický v té originální sérii, ale já jsem si řekl, že to tak bude. Takže jsem tady prostě udělal, můžete si to přečíst. Ale já vám tady udělám voice aktora. Givalius, proč si utekl svému osudu? A Vilusi, to není můj osud. Jo, to si v podstatě prostě jenom povídají. A tady máme plakát Season 2. Tak, Season 9 mě takhle tady to. Prostě se ho na něco ptá, jo. Interrogation. Díl 10, tak se to ti stěhují. Krásně. S kopcama. Počkej, to jsem obrátil. Tady se spravuje Titan kameraman. Je nějak moc tlustý. Ne, není. No to tak vypadá. Jinak. Jo, to je asi všechno k epizodě 11. Epizoda 12 jsou trochu Big Guns přichází, protože máme díl, protože máme tady Speakermany, jo, jupí. A tady speciální scéna je vlastně Speaker Strider. Jsem tam udělal všechny ty efekty, že jo, na tu kameru, jak to hlasitý a tak. A tady máme plakát, krásně. Tak. To je pro dnešek všechno, jestli se vám to líbilo, tak dejte like a odběr. Já se s vámi loučím a čau.